turecký tým marně hledal skulinku v arménské obraně. To soupeř tu naši dokonale zaskočil ve 22. minutě, kdy se sám na branku řítil Gevorg Badalian a jen skvělý zákrok golmana Štěcha zabránil míči v cestě do sítě. Pak to naši zkoušeli z větší vzdálenosti, ale balóny z jejich kopaček pravidelně končily nad soupeřovou brankou. Další varování vyslal arménský kapitán Edgar Malakian dlouhým solem a ošemetnou střelou, která skončila těsně vedle Štěchovy tyče. Po změně stran nejprve nebezpečně z úhlu pálil Jan Kopic. Brankář Izrael Jan měl plné ruce práce. Pak ale česká obrana ukázala, že si z prvního varování nevzala ponaučení. Edgar Malakian potáhl balón, vypálil na zadní tyč a míč zapadl do české branky. 55. minuta 0-1. Až po hodině hry našel český útok recept na arménskou obranu a Vladimír Daridan nekompromisně ranou podřevno vyrovnal na 1-1. Navzdory velkému tlaku si naši hráči ve zbytku utkání vyloženou příležitost nevytvořili a v Uherském Hradišti pouze remizovali. Česká republika Arménie 1-1.